Občas máme pocit, že česká a německá historie nemají nic společného. Že vlastně žijeme vedle sebe jen nějakou náhodou a pokud už něco společného přeci jen máme, potom je to naše bytostné přesvědčení, že nás Němci vždy tak trochu utlačovali. Jenže skutečnost je trochu jiná. Vydejte se s námi do pevnosti, kde trpěli Němci, ale kterou vystavěli Češi. Do pevnosti, kam komunistický režim zavíral děti určené na převýchovu v plnohodnotné členy socialistické společnosti. I kde nacisté drželi zajaté důstojníky a generály francouzské armády. Tohle, na první pohled idylické místo obklopené lesy, se stalo pro tisíce lidí živou noční můrou a symbolem dlouhých let utrpení. Vydejte se s námi na hrad, který sloužil jako pevnost, vězení, klášter, ale také kryt civilní obrany nebo pasťák. Poznejte hrad, který sloužil Přemyslovcům, Karlovi IV., Prusům, nacistům a komunistům. Když v Děčíně dáte loď na vodu a poplujete nějakých 30 kilometrů po proudu Labe, dorazíte až sem, do kouzelného Saského údolí, nad kterým se ve výšce 240 metrů tyčí monumentální pevnost s trochu pohádkovým názvem Königstein. Plošina, na které se pevnost nachází, byla osídlená už 1100 let před naším letopočtem, tedy v době bronzové. A není se co divit. Je to ideální místo, kde se můžete krásně opevnit a s velkým předstihem vidíte přicházet případného nepřítele. A téhle výhody si o pár století později všimli Přemyslovci a řekli si, že by bylo ideální tady postavit pevnost. Teď si možná říkáte, co je to za nesmysl. Jsme v Německu a Přemyslovci, jenže on to takový nesmysl není. Teď hranice sice vede kousek za Hřenskem, ale v minulosti tomu tak nebylo. Celá staletí se hranice nijak zvlášť neřešily. Chvíli území patřilo těm, za pár let o něm a lidé většinou přes hranice chodili, jak potřebovali. Před nějakými 800 lety, tak tady v dnešním Sasku panovali zrovna Přemyslovci a první pevnost stojící na této skále tak nechali postavit právě oni. A jak to víme? Velmi jednoduše, tak jako vždy z archivů, protože v roce 1241 právě tady stvrdil český král Václav I. jednu listinu. Byla psaná latinsky a píše se, že ji podepsal na místě zvaném Králův kámen, tedy Königstein. A Václav I. nebyl jediný král, který tady na Königsteinu úřadoval. Podepisování státních listin na důstojných místech totiž není ani zdaleka jen záležitostí dneška. I v minulosti, když bylo třeba podepsat nějaký ten zásadní výnos, tak úředníci a rádci hledali to správné důstojné podpisové místo. A tak se stalo, že právě na Königstein přijel v srpnu 1359 slavnostně podepsat jednu listinu císař a král Karel IV. Ale abychom byli spravedliví, tak šlo o docela důležitou listinu, protože šlo o záležitost, která se týkala privilegií plavby na Labi. V 16. století přichází na Königstein cosi, co bychom mohli nazvat érou nápadů. Skoro to totiž místy vypadá, jako kdyby šel vždy čas od času někdo okolo, podíval se nahoru na hrad tyčící se nad řekou a řekl: poslyšte, možná je to nesmysl, ale já mám takový nápad. Hned v roce 1516 tak jde kolem hradu vévoda Jiří Vousatý a napadne ho, že by to bylo moc hezké místo na založení kláštera. A tak se i stalo.
12 celestínských mnichů a jeden převor obývali klášter nazvaný Chvály Mariina Zázraku, ale jen krátce. A v roce 1524 už tady po nich nebylo ani památky. Daleko zajímavější nápad měl v roce 1563 kurfiřt August. Tomu totiž došlo, že hrad na skále, který nemá svoji vlastní studnu, má docela problém. A tak najal Martina Planera z Freiberku, aby tu studnu tady vybudoval. Studna tady dodnes je a je jedna z nejhlubších v Německu. Má přes 150 metrů. Ještě zajímavější nápad měl ale v roce 1589 kurfiřt Kristián I. Nařídil totiž, aby byl hrad přestavěn na pevnost a tím vlastně určil budoucnost Königsteinu na dalších mnoho staletí. Pevnost byla totiž nejen vystavěna, ale také průběžně modernizována a tak se stala v podstatě nejzabezpečenějším místem v celém Sasku. Právě tady tak v neklidných dobách hledali sasští panovníci azyl a právě sem ukládali své cennosti. A místa tady bylo víc než dost, protože z Königsteinu se postupně stala obří pevnost. Celá plošina, na které se nachází pevnost Königstein, má 9,5 hektaru. A když ji chcete obejít kolem dokola, tak si dáte procházku dlouhou 2 kilometry. Celkem se tady nachází okolo 50 staveb. Kromě paláců, které dnes slouží jako muzea, jsou tu i hospodářské budovy. V nich zase většinou najdeme třeba restaurace. Je tu také kostel, kaple, letohrádek, parčík, zahrada, nechybí mohutná brána a to není ani zdaleka všechno. Úřady staveb se pochopitelně v průběhu času jejich využití měnilo podle aktuální potřeby. Na této původně středověké pevnosti tak najdeme i prvky, které bychom tady asi úplně nečekali. Třeba tady byl původně skladován střelný prach. Ten se na pevnosti vždycky hodí, ale ve druhé polovině 20. století už toho střelného prachu za stolik nepotřebovali. V 60. letech 20. století potřebovali vládci východního Německa, stejně jako předtím vládci Saska, mít nějaké místo, kde by se mohli schovat, kdyby náhodou k něčemu došlo. A tak se tento prostor změnil v úkrytové zařízení. To jsme ze 16. století ale trochu odbočili, i když vlastně jen trochu. Zdejší, ne úplně vábné prostory, začaly někdy koncem 16. století sloužit jako vězení. To není zas až tak originální myšlenka. Udělat v pevnosti vězení, to napadlo třeba i v Brně na Špilberku někoho, případně to praktikovali v nedalekém Terezíně. Ale u většiny vězení vůbec netušíme, kdo měl tu čest být prvním vězněm. A tady na Königsteinu to máme velmi dobře zmapované. Prvním vězněm tady na Königsteinu byl v roce 1588 jistý Martin Mirus. To byl teolog a luteránský kazatel, který odhaloval skryté kalvinisty. Ti sice s luterány měli dost společného, ale konkurence a intriky dostali tohoto kazatele právě až sem do pevnosti. Martin Mirus si nakonec tady na Königsteinu pobyl pouhé 2 měsíce. To jiní vězni, tak ty rozhodně takové štěstí neměli a strávili tady mnohem víc času. Státní vězení ve zdejší pevnosti fungovalo víc než 3 století, konkrétně až do roku 1922. A za tu dobu se tady vystřídalo kolem 1000 vězňů. Byl tu zavřený třeba i alchymista Johann Friedrich Bedger. Toho do vězeňské kopky přivedl trik, při kterém předstíral výrobu zlata, jenže pochopitelně nikdy žádné nevyrobil. Na rozdíl od řady jiných, ale byl tento alchymista nakonec vlastně užitečný a v určitém smyslu slova zlato opravdu vyrobil, jenže on to ani sám netušil.
Neplánovaně se mu totiž podařilo vymyslet, jak udělat dokonalý porcelán. No a právě díky němu se tak nakonec jen kousek odsud rozběhla výroba míšeňského porcelánu. Jenže jak už to tak bývá, tak těch neznámých vězňů s celkem nezajímavými osudy tady bylo daleko víc než těch známých. Königstein se totiž postupem času stal nejobávanějším vězením Saska. A to jsme ještě nestihli zmínit, že tady kromě běžných vězňů byli i váleční zajatci. Úplně poprvé se váleční zajatci na Königsteinu objevili v roce 1870. To bylo během prusko-francouzské války. Právě francouzští vojáci se sem od roku 1870 vrací vlastně pravidelně, ne tedy pořád ti samí. Ale váleční zajatci z této země se tady objevili pak i za první světové války a potom i za té druhé. Prostě se z toho stala taková pěkná tradice. Jenže ono není zajetí jako zajetí a zajatecký tábor jako zajatecký tábor. Možná to bylo i tím, že právě tady v pevnosti Königstein byli francouzští zajatci tak trochu štamgasty, ale zkrátka jak dokládají historické záběry, tak tu nepanoval nijak přísný režim. Francouzské důstojníky tak pouštěli jejich němečtí věznitelé na procházky do okolí a dokonce je vzali i na výlet do nedalekých Drážďan. Vyloženě utéct se ale vzhledem ke všudy přítomným kontrolám a absenci potřebných německých dokladů jen tak nedalo. I když nedalo, generál André Girard to zvládl. Z fáčů a drátů schovaných v potravinových balíčcích od manželky si udělal lano. Na něm se spustil z hradeb. V nedalekém městečku Bad Schandau dostal od spolupracovníka britské tajné služby civilní oděv, německé doklady, no a cesta mohla začít. Za pár dní se mu podařilo přejít celou říši, dostat se do Švýcarska a z něj do vyšistické Francie. Zatímco tady nahoře si vězni užívali procházek po pevnosti, zahrádek a relativně poklidného života, tak kousek odtud byla situace mnohem horší, protože tady byla pobočka koncentračního tábora Flossenburg. Šlo o pracovní tábor. Vězni měli konkrétně vybudovat podzemní továrnu, jenže to už tak nějak vlastně nestihli. Tábor totiž začal fungovat v listopadu 1944 a zanikl v dubnu 1946. Fakt, že šlo o pracovní tábor, je ale velmi důležitý. I když totiž rozhodně nešlo o příjemný zážitek a vězni často trpěli nedostatkem jídla, chorobami nebo umírali kvůli pracovním úrazům, tak ale nešlo o vyhlazovací tábor. I válka totiž fungovala na ekonomických principech a tak si jednotlivé firmy vězně od SS vlastně pronajímaly. Jinak řečeno, chtěli jste vlastní pobočku koncentračního tábora, abyste měli levné dělníky? Pokud jste měli dost peněz, nebyl to žádný problém. Jenže když už jste za vězně platili, tak jste si je pochopitelně nechtěli povraždit. Celé řadě vězňů, kteří měli štěstí v neštěstí a dostali se do takového pracovního tábora, se tak nakonec válku podařilo přežít. Na této pobočce koncentračního tábora Flossenburg je tak vlastně podivná jiná věc. Když se totiž Königstein ještě v dobách východního Německa otevřel turistům, tak na místě koncentráku nechali soudruzi postavit parkoviště. Na druhou stranu, pravda, že soudruzi z bývalé DDR možná jen nechtěli připomínat, že oni sami tady jeden takový malý koncentrační tábor provozovali. Byl taky pracovní, jen v něm místo dospělých byly děti. V 50. letech tady na Königsteinu fungovalo takové prapodivné zařízení s na první pohled docela nevinným názvem Jugendwerkhof, což je něco jako dílenský dvůr mládeže. Název zní možná vcelku nevinně, ale ve skutečnosti šlo o polepšovnu toho nejbrutálnějšího charakteru. O vězení pro děti, které se buď během poválečných těžkých let dopustili nějakého trestného činu, nebo oni, či častěji jejich rodiče, neměli ten správný postoj k politice východního Německa.
Kromě dětí z politicky závadných rodin se ale do těchto pasťáků, přezdívaných někdy jako dětské koncentráky, dostávaly třeba i děti zneužívané rodiči či psychicky nemocné. Dětské vězně tady tak čekala pouze šikana, těžká práce a přísný vojenský režim. Takových zařízení bylo v 50. letech ve východním Německu hned několik a jejich úkolem bylo z dětí a z mládeže vychovat plnohodnotné a uvědomělé občany Německé demokratické republiky. Ti, kteří tímto zařízením prošli, pak dodnes trpí velmi často posttraumatickým stresovým syndromem. Königstein nemá žádná strašidla v podobě bezhlavých rytířů, ohnivých psů nebo bílých paní. Tady jsou těmi strašidly reální dozorci, vychovatelé a pachaři. A tak dnes už si sem může každý návštěvník svobodně přijít a také svobodně odejít. A i přesto, jakou pohnutou historii toto místo má, si nakonec každý může říct, ale je tady krásně. Nezapomeňte nás sledovat také na sociálních sítích, na Facebooku a na Instagramu. Na YouTube už nás sice sledujete, ale určitě dejte i odběr. A málem bych zapomněl, také se můžete stát našimi členy a případně nás podpořit na Patreonu. Těm, kteří už tak činí, mnohokrát děkujeme a přejeme hezký den.